Krásný dušánek, nádherný chlapeček, úžasný kocoureček, srdíčkový dědeček, krásný chlapáček, který přišel do útulku z jedné vesničky na Berounsku, kde se přituloval k mocodné paní. K mocodné paní, která si všimla, že je zubožený, vyhledala pomoc. Dušánek nám přišel bez zoubku, přišel s obrovskou rýmou, přišel s útvarem v bříšku a dalšími neduhami, kožními problémy, ty byly rozsáhlé, velké. Teď mu ta srst obrůstá a i ty kožní problémy u něj vyřešit byl velký kunšt, protože nebylo to jednoduchý, bylo to náročný, složitý všechno řešit, kousek po kousku. S ním se velice špatně vlastně spolupracovalo v rámci a i těch veterinárních kontrol. Muselo to být po částech, na etapy, čištění kožíšku, veškerá vyšetření a tak dále. V čumáčku měl vykultivované 3 bakterie, takové jako špatné, které jsme řešili. Doteď je chronicky nemocný chlapeček, doteď prská, ale je to eliminovaný, je to úplně něco jiného, než bylo. A oni tady přímo ve výběhu mají takovou jako přepravečku a tam my provádíme vlastně, co se týče těch inhalačních kroků, tak oni tam inhalují pravidelně kočenky a tak dále, už jsou na to zvyklí. A já si myslím, že Dušánek si toho životku na stará kulínka užívá. Tam se může v tom tělíčku cokoliv stát, kdykoliv, jakékoliv kočičky, ale vidíme, že Dušánek je spokojený, šťastný, že je úžasný. Obroste mu ocásek, on má takovou štětičku jak krysátko nebo potkaňátko, ale všechno to obroste, všechno to bude dobrý a my mu přejeme krásnému kocůrkovi, aby to bylo všechno v pořádku. Víte, ono to není jednoduché, protože on i tu tlamičku měl plnou lézí a má tam léze na jazyku a i ta tlamička se opotřebovávala, výtoky z tlamičky a špinavý vlastně okolí pusinky. Tak jak zánětlivé kočičky, tak on to měl také, byť by neměl zoubky a teď se to krásně i čistí, tak budeme doufat, že to bude dobrý. A tady vidíte tu srst, jak mu obrůstá, jo? Jak tam jsou ještě takový pásy, kterými jsme museli vyholit a postupně vlastně ostříhat a tak dále. Takže mějte se, nashledanou, ozveme se zase s klukem krásným.